Tam se jde dotyčka, ne? Jenom šli domů z kýně, vole. Zendo. Co? Z kýně už šli domů. Ne. Se jde tam dotyčka. Ty vole, ty byl spocený zase v slině, vole. Dneska přišlo štěstí, Zendo. Dneska nedostane výprasku. Dneska je zbrská. Zbrská, jo. Jsou dobrý, ale... Tak Bčko, Ačko hrálo dopoledne a jsem tam nikoho nemají s Ačka, takže... A za mě, že tady nemají ty útočníky, no, to pak bylo... Tam není Černák, je to dobrý. A mě to odsíkáno, rychle. Čísar, Cibrich, kolo. Tam není ta desítka, víš, desítka, ne? To tady hrál minulé, kdo mohle s ním obal hat-trick, ty vole, to bylo to prděli, ty vole. Měli pozvat skinheady, ale dneska je to dobrý, jo. Bylo to nepříjemně, nebo by utek z hřiště. Oni by je rozebrali. Ty vole, Jurášek ani ne, ale ty vole, to je zase Peťa, ty vole. To je zase pere, vole. No, jak lik, jo? Ty, no. Vole, liberecký pár, vole. Perfekto. Šup, dolů, 2-0 a jdeme. A co? Hrát z kopce, vole. Ale lepší by bylo hrát z kopce, protože pak to sluníčko druhý poločas je neskutečný, pak to zapadá, no, taky nízko tak jak svině. Tak je to nízko, ale... To už půjde za to, to už bude zatáhlý. To uvidíš, na spodní bránu to bude echt gol, to bude do 3/4 hřiště, a na tu spodní to pojede bobtecky, vole. Včera jsme lajnovali, neboj. To jsme říkali. To je nejhorší. A za koníčku, vole, ty umíš ani zdravit, vole. Čau. A jdeme! Ty jsi nějaký spocený. Hele, ty krás. Otoč! Ty bylo, proč to nedát otočku, věď? Vol mu to ukrat. Vy to střílej! Dobře, nebezpečná akce. Na to, že to Krudivě uteklo a dělal to ze skluzu z nouze, tak jako dobrý. No. Jsem se napapal, vole, 2 hodiny jsem si dal odpočinek, vole. Kaňa, vole. Tak pila, ty vole, ho zabiju, ty vole. Teď si tak o to ne, ty vole. Musíš makat, vole, příští týden. Jdu prdele, vytáhnu černý kalot, jo. Já jo, ty vole, určitě. Budeš ty Avrané, vole, ti dám, vole. Jsi náhradník, vole. Tady motivuješ, tak budeš dělat náhradníka, vole. Já už nemůžu, vole, už nemůžeš vidět, kdo člověk ze strany. Mě to nervuje, vole. Pozor na to, kuci. Můžu to nechat si vytvořit. No, bačka. Chci být s fanouškami hráčů, neč? Ty vole, píčo, ty vole, na hlavu. Chceš ho trefit, no to útočníka, vole, pěkně, vole. A Maře, pojď! Pojď předtím! Kdyby běželo ne, tak to bylo tam pojď. Oni nevědí. Prostě máš to zkusit, nebo to nevěděl sluníčko v ksichtě, vole, ten brankář. Víš co, kdyby tam před ním vyskočilo, tam by čuměl, vole. Čau, vole, teda. Mějte se, jak chcete. Na koněle práce, jo? Jo, má není. Přijde. Za chvíli tady? O. Má do 6. Přijdeš na druhý poločas, tak půlce. Ty vole, mazánek. Tě vypustili z věc, jo? Jsem taky dostal opušťáním, že jsem se radši ohlásil, že jedu na fotbal, vole. Tak mě vyhlasovali státní patrání, vole, kde se... jsem se to naučil, vole, radši říct pravdu, vole, drží, vole. Vlasej! Jdeš, jdeš. Jdeš, jdeš. Jdeš, jdeš. Je to ten bondiák dole, otomne. Otomky, ne. Otomky, ne. Je dobrý, jdeš. Jdeme z ní, běhej mi trošku, jo. Ten tam sluší, vole.
Ale Rondo jezdí pomalu, vole, zase blázen byl malý, vole. Zavi, na zem! Víc! Rýštěj, ty vole! Co to je? Vole, tygu, vole, co se s tím hrdáš, ty vole, odpal to! Odlem, ty vole, ty vole. Nechte toho zase, ty vole, vy jste se chytrý, ty vole, do prdele, ty vole, nechte bejt, ty vole. Prdele, ty vole. Víš, jak vola, vole, tak tady fandíte, vole. Vytáhněte to ven, pojďte! Byl jsi byla dovolený, vole, a jsi měl vidět, jak tady natáčel, vole. Tvůj fotr ten točil furt, vole, krajinu, a říkám, ty vole, toč to, co máš, ty vole. Se kochal. Ne, kochal, vole, a říkám, blbou, jako, máš ty goly natočený, vole. Zrovna jich padl, jak máku, vole, tak tady točil krajinky, ty pre ještě. Jo, jak říkal, natáčí to někdo, než to vyndali, tak Kenny dal gola, vidíte, v první minutě, vole. Jsme tady ještě řešili kartu, vole, neměli vyndat pamětovku, ty vole. Říkám, to bylo, když já jsem tady točil s Maličem, jsme prodávali 4-1, vyhráli jsme 5-4 a ty zbylej goly, co jsme otočili, tak nebyl ani jeden, protože to jsme se tady tak radovali, ty vole, že já měl vždycky otočenou kameru na druhý půlce úplně, ty vole. Pojď, bum! No a teď je. Já! Otoče. Ty vole! To pila je tam zátkej, ty vole. Pilníkáš, ty vole. No, nevím, čeho tam krvíme v tom milém, ty piče. Samý sejry, ne, smažený, ty. Právě, že ne, že na maso, vole. Tak, tak. Jsem rudá, tak to nemusím dělat. To mě potom vyhodí. A já potom vidím, že to je vlastně. To máte ty krávy, že to no. Kon je vysoký, vole, jak jsi viděl. Pojď, pojď, pojď! Jdi sám! Pojď asi! On se trefí, vole. No, to je jasný, přesně. Já vás vnitřku, vole. Ty bylo moc, ty vole, na hovno. Mrt, hele. No! Ty hezky. Co to má snad ty kozy segy, ty vole, to bylo dobře drzí, jako no, ty vole, před tím útočníkem, jako no, ty vole. Dobré, jako zkušenost ukázat. Mám, spíš bych to pískal obráceně no, taky. No, já taky jo. Jako, to bylo dobrá, že jsi fakt nedobrý. Sorry, no, ty vole. No, odezdali, vole. Plouca, pošlejík. Pošlo, vole. Je teplo, no. Nabil by půl litry děravý, vole. No, no, je to, to plexi hřeje jak svině, no. To tady má se odpařuje. Bambule, vole. To bambula jsem neviděl. To ne, nevím tam. Tam. A to já. To já. To já. To já. To já. To já. Hezky, to je ono. Hezky. No, ty vole.
kdyby ten brankář vylez, kdyby ten brankář vylez, tak tam byl, vole. Hezký asi, hezký. Anďo! Číš? Tak na cíti, tady. Bum! Bum! Ty vole, škoda! Dobrá. Hezký, hezký. Vole, bílej, kurva, s tambou skvrny, ty vole. Jsme natočený jenom sluníčko, vole. Otravujte, Evono! To využívá sluníčko, oni nevidějí. Evono! Ty vole, škoda, ty vole! Kdyby jsou to pí chlíp, ty vole, tak mám hlasen. Kdyby jsou to nechytnou. Tak ho nechytěl. Jeho ne, no. Jeho Kenika nevole, to je jako pravda. To je Kuba, ne? No, když jo, ale to je Kenik, ne? To jsou dvě motorový pily, ty vole. Tak už vidí, vole, zařadit jinou, vole. Zařadit jak jinou, vole, přesně. Koní, no, to je samá konina, ty vole. Nebo jim nějaký mrce za chvíli. Ráďo, nebude se chvíli. Já vím, už mlčím koníčku. Zavi, klidu, zavi. My to vytáhli, vole. Na co čeká. Čau. To polaňu. Čau. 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 O, ty vole, škoda, no! Tomáře, jdeš tam, vole, ne? Ale bál se ten brankář vyběhnout víc, viděl jsi to? Tak on byl taky jako na hraje za lápku, no, no, no. Co nechceš, kdyby mu to vypíhnul, ale ono si dal, tak má červenou úlohu. Škoda, pokrok, ty vole. Hezky, Keňas. Uli, tak, jasně. Že by? Čeká na vápně, nebo? No, to by mohlo být. To je Chruďa. Hele, jak v Chruďa. To je skroutí, vole. Ty to umíš, ty to tam natoč rovnou do brány. To je ruka, to skroutí do brány, jo, to je jasný. No, léta! Chruďa to tam prostě stočí do těch brány. Tam stačí jenom trčka. To byl sám, ne, ty vole. Samý krok, vypadalo. Prdele rybičku, ty vole, jak se nestýdí, ty vole. Samuel Jackson, vole. S tím dopadu s padákem, furt čumíš po babák, ty vole, ty kokote, vole. Ty vidíš dvě ženský, ty vole, se z toho pomluví, ty vole. A komu, vole?
doma. Nejde tam do toho, vole. Co teď vědeli jsme gola, vole, právě z matky, vole. Jo, už tě přišli, už tě. Skej, vole. Neblahý. Aby se tam kurva ty. Přesně, že se dá. A když bys potrénoval, tak ne? Já trénuju. No, Marie. Nesmí do 16, nesmí je tam pustit. To je ono. Tohle bylo už faul, no. A to nesmíš na to faul, nebo? Netrefil balon, no. Plece, vole. Jenom výšlo, vole. To neběží. Neběží, ne? Vojazíček líznul, ty vole. Opačku, ty vole. To byla hodně. On to musel, když ho pustí do 16, tak je to větší plus. Ale hráče každej, ty vole, tam se vyvádíte do piči, vole, postavíte trochu zlejt, ty vole. Co jsi válno? Ne, dobrá, ne. Proti. Signál. Víte. Škoda, ty vole, že jsem u toho... Ale ten běžíte. Škoda, že jsem mu ten balon vole, měli je dobrý signál, no, moc to bude dobrý figo. Kdyby si to koplík vole, tak bych zdrhnul, no, tak. On si tam od předkop, že mu to začal skákat, no, to šlo po zemi, vole, tak ho tam učaroval. No a zase nevýhodu, že ale že tam to tělo nedá, vole. Když tam je velký kluk, tak je to frdele. Má prostě tím teče, no. Dobrý, v klidu. Pryč tím. To bylo až moc v klidu. Pryč tím. Segi, vole. Pojďme jen trošku. Napadejte vy. Hezky. Tak jedin dobrý, vole. A za mě do láska. Čemu kop do kopačky? Já jsem přišel do texu. Ale kdyby to hrál hlavičkou, tak to bylo super. Ne, ale měl hlavičkou. Hlavičkou? Na tu první, přesně na ten první skok, jak to spadne. Jenom něco přehodil. On nevidí, jenom ho přehodí přesně. Jinak tady vlastně nejde. To kameruješ jako? Kameruješ? No. Teď chvíli ne, protože s tobou kecám. Jste i sám, jo? Flupane. Ty vole. Bacha, ty vole. Skákej! Ne, kecej, ne, ale. Nelejde, ukazuj! Ty vole. Ty vole, on kecá, ty vole. Jo. To už se zastaví je. A ještě dostane, hele. Doučil Segi, jo? No. Má hrát, ty vole. Tak ten normální Segi, ty vole. To je, vole. Seky je trošku prklivě, tak buďte hodný, vole. Já by nám neutek, vole. Těm hračům se to těžko vysvětlo, vydržel hubu a hra. No, ale prklivě, srdce na to. On si musí říct vždycky to svý, vole. On moc nemluví, ale... Ne, ty vole, proč on... Hezky jsi to udělal, ty vole, musíš to mít na noze, ty vole. Hezky! Hrebo! Hrebo na bunky, já! On to stvíru,
tím skluzem pro to, vole. Ty pičo. Ale ten to měl na milimetr, když si skluzem. Ty krávo. To vzal špičkou, no máš ty lízul, ty vole, to je kurva, ty vole. Posíček, ty vole. Ale dobře se z toho vymotal, ši, ty vole. To už jsem se, že to je prdele, vole, ale vymotal se z toho dobře, kluk, ty vole. Co se divíš, ty vole? Vidí, vole, dobrý, vole. To dělá bláze. Tak růžek, no. No, přesně. Chrůžia, vole, samol tam hodí druhou rybičku, ty vole. No. To by na to se zatočí, vole. Průh nedělá gola, vole, čistý, vole. Čaroděj ze země os, vole. Ten to asi natočí do kysny, vole. Hezky drog tyči, ty vole. Prostě jo, ale dobrá s tím. Zama Kruďa, ne. Pátky mu to dej. Ne. Ne. Pozdě. Co to pozdě. No. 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 Byl tam, no, sam jel, Frigo nebyl, no. Frigo by tam nebyl. Šáhl po minči. Šáhl po minči, no. Frigo tam nebyl, ale... Šáhl běhnul po minči. Ty jsi nakopávaný balon po celé mě platí, koukám, ty jo. Teď ale teď mají sluníčko, no. No, on to tady nahoře, vole. Vysoký nejsi vzádu, ale koukám, běž. Když budou to kopat, propadej. Druhou půli to kopat nahoře, to samý. Ale musíte prostě to kopat, no. Oni tam propadej. Vyní, skizavy. Proto ho no, nejí vzal, no. Nebyl líde, šel si na radnici, vole. Nebyl líde, šel si na radnici. A běž! Vole! Já běžu! Ty krásné! Musíme jít rána, ty vole. Ty vole! To je hovno. To musíme jít rána, ty vole. On se, brojí, on se bojí prodat, vole, ty falešní cigarety, nebo co, ty vole? A hovno bylo teda střed brány, vole, dva klika, že tam byl. Kdyby dal ráno, tak kdyby dal ráno, to prošlo, vole. No, to ano, to by nevná, jo. To by nestihlo, lehko to prošlo. Ale couval jako padal, no, tak by neměl sílu. Máš sílu, jsi no, v záklonu, jsi v záklonu, tři čtvrtě těla máš záklonu, to je pro. Smrdíš u toho. Sigi, ty vole. Sagi, ještě, vole, já mám barák až nahoře, vole. Sigi, ten zabiják, když jsem poslal ten hráč, jako odkupnej s tím balonem. Úkol zněl jasně, vole. Na kůru neprojde ani hlavání, vole. Korné to mají v Ražáku, ne? To už by musel... Ražáku, ale tady vy víte hovno, co tam jestli to tady bylo díl, tak už by to muselo být rozteklý. Jako, Ražák, víš, to tak bude fajn. Ražák vyplej, vole. Jo, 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 jo. Tohle půjde, počkej. Tak jsem to zase umotal. Umotal si, vole, klacek. Pojď do prdle, proč to pivo je tak dobrý, ty krávo. Fakulo! Jste mě tady akorát v těch Petrovicích skvěli, že jste tady učili klasat. Pojď si kupo! Duchu! Kam šapej dá, vole? Je dole u grilu, ne? Ty pouští limovnice dole, vole. Kurva, do prdele, stáně jde tu žaluzi, ty vole. To tady jak ve foliáku, ty vole, mě vykletovala vytekvětá. Obalíme, no. Točí, jestli je srdější. Jak pro hodně kastrát. Aby to přizumoval, jako. Chciš vyzumovat. Karma, kamarádka, co je černý? To je karma, vole. Karma tě dohodí, neboj se, vole. Někdy je to srdký, vole. To už nemůžu, jo. Občerstvení, teplomoc. To je teplomoc, jak se to nedá. To musí dělat, jo. No, když jsou vedra, tak... Jo,
To pak záleží na rozhodčem, ale chce, jak se dohodnou. Chce hadici a hodu z potoka, proč jsou seriál. Ale hasičskou hadici, vole. No, to chce domácí vodu, vole, pitnou, tam tě potokovou. Takhle tady žijem, kurva. Bahení lázeň, tady ty vole. Ať se posedl. Tady máme, děkuju, díky. Tady máme dobrou vodu, vole. Tady mám plácačku, vole. Jsi mi bylo nadávat, že ta dřevotříska ještě víc kombiná, než je nebo. Zase, jenom to dotočit. Ne, pivo. Jestli to žije, teď už nejde, ale... Třeba ty chlastáš ranné, ne? Ty jdeš do sebe, nebo co s tím? Čeho se bojíš, jako? Bo ti vyšly blbě testy u doktora. No tak těž prek, ten by to nezachránil v tom pivu, jako, no ty vole. Policie tě rána na půl sedmý, vole. Ciroza, ale spray to ještě horší prej. Spray na ciroze je prej ještě horší. Děláme prdel, vole. Puzo. Já už jsem potřeboval, vole. Komu? Vole, podívej se. Kudě získali jenom území, no čá. Hasni tu žárovku, vole, do prdele. Vytáhněte to na půl. My, jo, co kecáš. Já nekecám, ale tady byla ta žaluzie, ne? Ale tady se chtěla jenom kásek a všichni dáme kecáš. Já budu vychodit bombou kuby. Já budu se s tím to dobrý, to dobrý. Ale pojďte já! Skočí, vole! Dva! Dobře. Tak, pojď, Frigo, Frigo, pojď, sám! Koukej se! Za nohy! Dobře, nemyslel, dobře, na rohy, no. Dobře na rohy. Nemyslel to špatně, kurva. No, chtěl tam prostrčit, vole, dobře to bylo. Jsou auty, vole, kopoté. Hejda, tam nemáš co to. Co rohy? Poslou až. Až kolu. A dáme hlavu. Operál tu dorej. Hezky, ty. Škoda Keňa. Byl to Keňa? Ne, to byl sám zase. Ne, sám. Vole, sám je dneska při tom, vole, při nějaký chutičce, má nějaký, má gusto, vole, dneska. To jako jo, no, ty vole. Dneska mu to tam lepí, vole, vy? Znamená, že by dal dva góly hlavou, ty vole, ty vole, to bych neřekl ten zápas. Dneska mu to tam lepí, hoši, vole. Kdo zatím to Škoda! Škoda, že mu to neprošlo, ty vole. Uvaz, pojď, uvaz. Takhle muže, malý domů máme rádi. Dávaj. Malá domů nikdy neuškodí. Hezky, Vojta, zhodnocenej. Já se uklidil, jo. Hodnocenej balón, ještě uklizené. Dobře se to potak zemi, vole. No, to chceš, no. Když je přitrň, vole, trošku, vole. Ale s tím se musí, kurva, počítat, co je rád do poslední chvíle, vole. To má bolí, vole. Proto nemá na to, vyhrál Vojta za Bčko. Byl míč rozhodčího, že budem vracet balón. Frér stojí metr před ním. A on místo fakt, no maj, on je pravá. On to nakop levačkou, ten děl byl, a jak se jak to hodil, tak to skočilo. Mrd, on to nakoužil a jeho trefo přímo do koulí. Znal složil a já. Říkám, hej, to je vrácený balón jako prasa. To je zabíjačka napsala, vole. Říkám, Vojto, ty jsi debek, jsi praváka koplit do toho levačkou, ty vole. Udělal skválně, vole. No, ale vždycky se moje nejvíc varušovalo na ty, vole. To je prostě konečná, že?
A ještě děláš bodlo pěkný, vole. To jsou, to ti procinknou, ty vole. Nemáš až prdeli nebo písky. No, myslím, že už je nemá, vole. To jsou slovo děláč. Tak 14 dní fialový, vole. Mě tam. Skočí, ty vole, škoda. Keňa, hezky! Ten dlouhý. Pau! Ty vole! Vole! Ty pičo, vole! Pískej to, ty jelito! Ty vole, to byl faul jako kráva, ne, ty vole. Ty tam šel do vdíče. Šel do balonu, ne, ty vole, kurva. Když jako Vojta to umí jako padat, no. Ale jo, ale to... Ale jo, teď se to povedlo, tak to musí písknout, ne, ty vole. Kurva. Teď se mu to sežrali já, ty vole, kurva. Vole, rychlejš od nohy. Tak. Ty go vytáhni, pojď. Vyspí na straně, pojď. Pojď, tahej. Ale děkuji, když tím kšiltem do prdele, ty vole. Nevidím, vole. Tulku do piči, vole. Drž hubu, nic se ti nestane, vole. Chtěl si jalo, vole. Jsi jak hajnej na oboře, ty vole, do piči, vole. Ty go, pojďme. Hezky, podívej. Dělej hned, pojď se vidí. Tak. A hned? Tak, to je ono. Smyčka. Rohy, tak. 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 Vole, kdyby to nebyl hlavičkoval, tak to bylo v kase, vole. Kruňa, ty jsi démon, ty vole! Démon, ty kruňa. Asi ano, pět vole, jdu vole, stavu vole, vlezu ven a točí se vlou, nejde po, ty vole, škoda. Co jo? Až tu, nestavuj to! Hezky! Hezky, Toma! Ty vole, to nebyl! Co to pískáš, ty vole? Pískáš obna, ty vole, asi, teď, ale. To bude si balón, ty vole, teďko. Ty vole, to byl balón, ty gumo! Ty jsi zpátečku, ty helito! To pak obejdeš, pojď do kabinu, vole. Mí žrat, mí zmakat, vy prasata, nebo puknete, vole! Vy jste tady na výkrmíku. A vy? Pičo, co jsi se tu rádu brány, ty vole? Ty se celá je potřeba, vole. Vypadlo to, no. Fuj, to bylo hnusný, vole. Moc nechybělo. Ty králo, vole. Trošku líp to líznou, tak to bylo fajn, vole. Vypadlo to hrozivě, vole. Co bylo hnusný, ty vole? Do piče. Rahače je každej, ty vole. Vole, dřív tady byli ty mladí kluci zběrači, ty vole, tady nikdo neběhá s balonem, za balonem, ty. Každý má doma balon, dřív nebyl. Bejš otyče, vole, to tam má, to je prdele, vole. Kubo, bejš otyče, vole. Dřív nebyl balon, ne. To měl každý doma gumák a bude. Proti, proti! Hezky! Pojďte sami! Dobře, ještě pojď, jedno. Dobře. To je dávo, to je tam dávo. Jo! To bylo těžký. Takhle se brat balon tady, vole, před vápnem, vole. Nebo ve vápně a během pár vteřin do prdele mít zakončení. Ne, to, jak to máme Kuba, vole, rychlý nohy nebo kering, vole, tak je to z toho hodí, jak je prostě oběhne. No, ale musí včas, vole, reagovat, vole, víš co? No. Tu pak zase hlava na zemi a je to v prdele, vole. No! Ne, no. Mezi. No! Ale! Co tam bylo? Ty pičo! Už nemohl, ty vole, klehnout, vole! Co bylo zapískal, ty vole? Ochu, ty vole! Já nevím, to není volejbal, ale ty vole! To nebyla ztráta! Pičus. Ježiši, vole. Bude ty šance namrzel, no?
rozhodčí se nemůže takhle opískávat. To spadá, no, protože to je 1-0. No, kdyby dali 2-3, no, tak je to jednoduchý. Tenhle druhý, ten by pasoval, to už jsem si myslel, že to dopadne jinak. No. Nikdy nevíš, jak to dopadne. Loterie. Ale to by tě mohlo, to je pohodě. Ale nelově, to je základ, to ale nechat si dát gol. No, ty moc. No, to nemadí, on, no, on vidí hovno, vole. A jako, když to před ním skočí, vole, a bude tam hráč, tak jak je gumovej, vole, to. Zavej na nohu, počkej si na něj. Krása! Hlejte to od zádu, nenakopávej to, zavěj, ne. Hlejte to od zádu, chci se. Ne, hlejte to od zádu, zavěj, vole. Tohle s těma nakopávají. Pojď tam, pojď tam, pojď tam, sedí, pojď. Hezký Vojta! Fude! Rohy! Co rohy, no? Dobře to pouštěl ten obránce, že tomu to zase bylo. Jo, on tam najíždí lavičku, ty vole, já jsem najíždil mě. A on ukáž v kterou, jak to pouštěl před Vojtou, jo, dík. Ty vole, říkám, ještě se do toho ťukne, ty vole, říkám, ty kuma, ty pičo. Vzadu se topí, ty záda mají hodně špatný, ty záda. Pojď na 2-0! Dáš? Hruďa, tak už to tam otor! Jo! Ty vole! Zastavil jsem, ne, vole! Teď to byl Štajmo. Jo, teď to byl Kejnik, jo. No, na tý dorážce. No, no. Já jsem myslel, že dostane bolo od toho golmana, bolo návno. Tak dělej tady tento druhýho, kurva. Mám byla dvakrát v životě, tak uvidím, jo. Ty jsi tady bojíš? Jdi do prdele, ty jsou vole, a jsi nemá. Hojda. Jsou oslavy. Mně to je jasná. Kdyby tady byla moje paní, tak ní hned půjde. No lidi, já bych tak šla. Já musím nechat jí samotu. Ona sama nepřijde, tak nepřijde. Já se bojí psů a znáš jde každá. Moje den je krvní. Tak Jiřina, to má taky ráda, no. A ona ty velký, ty všichni jdou k ní, vole. Já si myslím, že jsi... Říká, no, tak máš asi blbou karmu. Já si myslím, že jsi taky líbíš, jo. No, jasný. Se bála, ale našeho Rexe tam drbala jak... No to je, protože to je Rex, to znám, to je něco jiného. Tak jsem ho tam přived. Prděl, že se bojím psů, a říkal, no. Pak tam teda po ní jako vyštěk, když mu drbala slabiny. Říkám, no co, jako vole, opatrně. Ty se žere hlavu. Hezky se, Gy. Hezky, Vojta! Přestáhujte to, vytáhni to! Ahoj, čau. A měl furt běžet. Dolman mimo vápnu, co zase musel by hrát nohama, tak asi chytnul, vole. To jo, no, ale... Oho, to bylo docela drzý, vole. Ale rychlejš tady musíš, no, ty vole. Nebyla špatná, ne? A takhle dál. Jste jak v tom Rusku, ty dělostřelci, ty vole. Samý laserový zaměřivátky a nic, vole. Už nemám čím střílet. Je cílej papírem už, vole. Prdele, vole. To už má jenom ty, jak se to jmenuje? Jak se to říkal, Zinku? Pošli to dále, no, dík. Masej! Neboj se ho! Hezky ty vole! Hezky ty vole! Dej si vlastňáka! Ty pičo, mal si dal vlastňáka, ty vole! No, a on ani nevěděl, ne? No, jak běžel úplně, jak se jenom stečnul. Pičo. Čo vím, že to chytil, ty vole. No, ty vole, to právě ti říkám, ty brankáři, všude, ty vole, kurva. Protože jde mohl zakop, ty vole. No. Ty vole, ty tam ale dobře, ty tam dobře, vole, plavou v tom.
Ty 16, co byl? Ne, pomalu, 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 pomalu. Podívej. Ahoj, Tohoto! Hezky polejně, ty vole, to byla ona, ty vole. To byla ona. Hezky ještě od... Kenia! Ty vole! A dobře to zkoušel obstřelit. No, nic jim moc nebylo. Ale po té láně to bylo dobrý, tyvo. Po té láně, jak mu jí dal, tyvo, to bylo hezký. Co by na straně tady ten, tyvo. Těho trefí přes tě načela, že si to pinkne rovnou. Škoda, Kenia to pěkně točil. Zkoušel obstřelit, no. Pojď. Byla! Byla je tady! No ale to bylo ve vápně, ty vole. To bylo ve vápně, vole! Není on debil, ty vole! No, ty vole, to si děláte prdel, ne, ty vole? Jo, ukazuje pentli. No. Jo, je tam, že jo? No, jasný. Hrada, jasný, to bylo ve vápně. To bylo ve vápně, jasný, on z toho vápna vypad akorát, ty vole. No. Vypad z vápna, vole. Já jsem právě myslel, že píská normální foul, ty vole. A teď, vole, říkám, to bylo ve vápně, vole. Ale to... 39? No. Poločas. A ty to koupne, Kenik, vole. Ještě volím, ještě jste tady jeden, no. Čkej, využiju zoom, ty vole, po stolete. Pojď! No, já jsem Ondra. Tak já mu to zazoomuju. Dává to. Většinou, jo. To bylo fakt jsem... Slavista, to jde doleva. Já jsem vědě, že hezký do šatny. Ty vole, já jsem poprvé využil zoom. No vidíš to, on se to naučil. Teď byl čas, tak jsem si to přijel, tu penaltu. Jsi to naučil. To ještě nevím, mohli si hrát, ne? No proč ne? Krásná, Ondro, krásná! 6 minut, ale dobře, Štajn, vole. Ty vole, jasně zapiloval, ale přesně to. V obránce si myslel, že ho prospiluje. No, že na to se mu to vypíchá přesně a on ještě kopnul do míče, tak už tam byl jenom já. Já myslím, že píská právě normální faul, ty vole, říká mi to bylo ve vápně, ty vole. Toto srabe! Hoj, kuku. No, holčička, ty si holčička, no. Líbí se ti, jo, ale? Mně se líbí. Něco vymyslíme, ne? A už to tam psema nedělám, ne? Dobře. Dobře. Druhá! Jo! Ale škoda, kdyby to dal na druhou. No, ale mohu dělat druhou Kubovi a úplně ten běžel na prázdnou ráně. Přesně, mohl to dát Kubovi. Já si přihrál udělat ty šašky úplně totálně. Úplně vyšašit, vole. To jako fakt, který by dal jenom něžně, vole. Aby se to sprintoval, jenom by to plásnul do kasy, vole. Ta obrana je ty hoře jak svině na té obraně. To je úplně jiný mančat, já jsem si dneska myslel, že budete prohrávat 2-2. Ale ty hoře je v obraně jako prase. Běž! Že to neví, co má dělat. Oni neběhají vůbec, vám. Tady vůbec. Skej, vole! No? Už jí loví. Jelbe, Karsten. Ty vole, nezapomněli je, vole. Že jsi zneutek tu kapsu žlutou, ty vole. Ruda. Ne, Ruda ne. Ruda na lajně, vole. Ruda nebonzová. To bylo hod. Ne, tam ten. Vidí, jak se svědě, svědě. Tomu to lepí, to jako udělali, to má ty... Dneska mu to nebo. Ale ne, si na něj koukám vždycky ty přímáky, ty mu nebo. A pojď! Vždycky bylo, dneska bylo. Ale jako kráva, ty. Vyzačoval, takhle. Tak, to je ono, pořádně. No pak je musel být, to je ono. Pískal? Ty vole. To pískal, ty vole. Ty plneš, ty vole. Ránění, no. Co ty plneš, ty vole, píš, ty vole. Ale vysoká hůla si, ty vole. No, nevím, co tam viděl. Sukasa, Mikasa. Já to tady neviděl nic, jako. Máte
Šajtle byla jako těžká. A už to, tak to je ono, výborně. Přesně tak to musí reagovat, to je musí. Počkej vole, ty máš ale... Ty máš pexen, co ty, tam není žlutá, vole, co jsi to vytáhl, vole? To je nějaký ošoupaný, vole. Ty tady pexen jsou přehnají, vole. Čávoj. Ahoj. A my si nechám dát do poločasa gola. Uja má. Je to, neudí to. Vole, v obrázeně ne, víš už. Ty píčo, co si dělal. Tě se neví. Já taky nevím, že by Kuba fauloval. Ne, Kuba probíhal, ne, on zkouše po něm rukama, vole. Tak mi vidět fauty, vole. Ty to nestrefíš, vole. No. To byl dobrý přímák. Ano. Dobrý. Kulka. Je, ty rozo- tam je bolí, jo? Tam je. Ty dva rozhodčí, ty jsou jak elfové, ty vole. Já jsem elfy viděl vždycky jako vysoký štíhlý báličník, ty vole, tak nevím. Já na to nekoukám, tak jsem jenom pet. Že to je na něj, tak musím. Pauli! Konec! Dobře, kluci! Jsem se naučil, cože si přijde prvajíčka, ty tam, víš? Konečně zalezla ta žárovka, ty tam. Přijde tam prvajíčka, víš? Máš důvod? Vem si jen sebou, ne, ty vole? Jsi kouta, vole. Tak máš zde, vole. No, to není, svíjí mi ho zlou. Zavolně do vole. Já bych mu zvládl, ale. Jo, no, protože jsem pizza. Víš, za prdeli, víš, nemám pera. Ice tea, vole, prdeli. Flašku od Ice tea, ale to bylo. Bylo dobré, jo. Nesmíj ho si. Co? Jsem za to. Ani to ne. Já to myslím, že ne. To, co je na lavice. Ani jednou víc nebyl. Nechci třídět to se rád. To mám hlavu. To si radši proto zajede do Grámy. Není co kurve, já to nechci. Já to nechám obuří prostě. To bude umět. Ty vole, je hlutek, ale. Co ty si tím, až nebudu snášet? Až nebudu snášet, nebo? Že se nesnášet, nebo co? Až nebudu snášet, tak ti pan na sapice, nebo? Chceš jerez to, ne? Na vývar ne, dáme do komba, zredukujeme výrobu, vole, neboj. I s chlupama, vole. A to jiná ženou práci. Počkej, vole, vody má se pice chlupit, ty vole. To nevím, no, musíš to řešit s kočkama, no, když jí není tolik. Nevadí, vole. Ty máte taky, no. Tak dáme i to, co řídíme, vole. Já mám pořádný vývar. Jakou lišku chytíme u silnice drdou, už vole. To nemusíš, takže jít nám na lovku. Ty vole, ty vole, ty vole, ty vole, ty vole, konino, ty vole. A dobře to tam podržel. No já si mám strach. S koniny mám strach. To není pivo, vole. Dneska to řídí, vole, tak kurva, ty vole. Hezky! Skočí! Skočí! Nemá, podívej. Běž. Brankáře mají dobrýho, ty pičo. Tam už by stále kdokoliv jiný, tak tam měli 4 góly dneska. Dobře vybojoval, Lauté. Dobře, Maťo! Do nohy. Tak.
To nebylo úplně do nohy. Pozdě, ty vole. Chruje ty, než se hneš, ty vole. Ty vole, to dostal pozdě, ne ty, pakárno. A vůbec on to neměl házet, tak on točí. To je zbytečný, vole. Tohle je dobrý. To máme. To udělal, až levá to nedá, to máme. Ten furt nedá klíče, ty bude rozhodčí, ten prdělej, ty vole. Ale on bude ještě kartu, ne? Já můj. Víš jo? Za kece. Já, za kece, rávo. Za kece, vole. Furt ti žádnou ty kapsy, kde jiná, ty vole. Ale nedá klíče, ty vole. Dobrý, mám to natočený, můžem se radovat aj z gólu, ale musíme sledovat, mám to tam s kasou. Běháme! 3-0. Nevadí. Ty vole, že uměl spaty od toho, nebo ta saty, vole. Veď byl blízko, ne, ty vole, protože tam také nerozečí. To musí rozečí, ne? To nebylo 9 metrů. No to ne. No. Ty vole, to bylo 5, ty vole. Jinak ho nemohl trafit v životě, ty vole. No to bych si zemlal. Tam stojí 4 metry, vole, před ním, ty vole, do piče, musí nerozečí. A když ho narve, tak musí narvat tak, aby lehnul, ty vole, když už jsi. Hezký aut, hezký aut. První. Co si zase pískal, ty vole? Ale on už nemůže. Ty vole. Už se rozhodl, že ve skutu bude pískat, vole. Pojď na pivo, vole, ještě blbě. Ty vole, to mi... Tohle, nekopne uši, nebojte se. Ský Vojta. Na tělo, tak. Hezky. Podrž to. Zkušenost. Vole. Teď ukázal zkušenost sám, že uhnul. Zkušenost uhnul. On přesně, no. Tak věděl, že to dal krátký, no. Věděl píči, no. Tak z toho ještě by měli opět voně. No, ostali tam někdo nízkat, ty mozáky už. Je to tam zas posené. Já se to bojím, ty vole, co blbneš koněno, ty vole, kurva. To říkám, pak na to, vole. Hoši. Ty vole. Já si zadával. No. To vydalo zbyšku, ty vole. Vždycky samý, kole. A pojď! To byl haluk. Pojď! Tak, vidíš to, pojď. No byl, no. Ale byl to haluk z toho zpracování. To byl haluk. Nemá, podívej. On se trefil od jedné špičky do druhé a náhodou mu to zůstalo u nohy. Nevadí, ale zůstal to tam. Do nohy! Díky. Na toho i do brány, vole. Hází do mě. Hoď to do brány, vole. Hoď to před mnou. Hezky kejá, Črkanec, vole! Voda, vole, dobrý! Tady na hůře. Dobrý, vole! Tady na hůře z toho, to nedá prostě ránu, vlastně bolem. Nedáš. To je prostě nejde. To se drží čekat na balon, že člověk ulítne, ale nevidí k němu, nebo prostě není to pak ráno. No, není tam razance, no, v tom, no, prostě padá to jenom. To nemusí být ten golmou obrhnu, ty vlastní bráně. Kuba, a? Nebo Kenny hlavu jak Krkavec. Vole! To nám nedělej. Dobře ulít, kurva, to bylo vidět ten váhový rozdíl pak, no, když do tohohle souboje v té rychlosti. Cigán zasranej, ty vole. Na vece, ty vole. Ne, Cigán to byl Srbic, vole. No, to je rezervitka, jo? Je rezervace, pohodě, vole. No, to už je dobrý. Není. To už je dobrý. A běž dovnitř! No. Píče, to není ani 5, vole. Dobrány. 7 a 5. Hezky! Kuci. Všechno není, ty vole. Ne, v tom kumlu nemůžeš napsáhnout a prásknout to strpí svýho hráče, ty vole. Jako zvíš, vole. Kdy to tam dal? Dušky. Dobře, Duňa, ale dobře. Škoda, že mu nesedla, ty vole. Do prky mi vohrali. Sebere, máme! Kuzo, jo, jo. Zkus to! Nemá, podívej. To by se jenom podíval ten golman. 20 čísel za nejgol. No by se podíval, no. 20 čísel dolů, ty vole. Trošku těžší. Kdyby byl mokrý, tak tam šel. A to už nejsou třemi nějaký. Jest to pochcat, ty vole. Tak máme nový číslo tam. Máme. Čipová generace.
odkopávej, když nevidíš, vole. Hajď to vzadu. Pokud si dostínu, tak. Dneska to ale fakt stačí jenom nakopávat ty balony, protože tam obrané moří jak prase. A pozor! Jo, přeruš to. Ty vole, to nebyl faul. No, to nebyl takhle pískal, jestli. Ty vole, jdi do prdele, tohle nemůže být faul. Vojta, vole, padal, vole. Na Vojtu to faul nebyl. Nebyl, ale. To nebyl na Vojtu faul. Ty náhodou. Vojta, to je to vrnul na auto. Padal, vole, přes něj, vole, přeskakoval přes hráče, vole, normálně, ne, ty Elí. Teď bych se rozčílil za nás. Píská nesmysl, nepíská opět tam. Koně! Elí! Co je? Teď si nerozumíš. Zapomněl se rozebehl. No. Kde si vrátil, nebo na zrovna? A to je dobře. Pejda, to by to tam voní, ty kurva, asi budu se na kopásu, ty vole. No teda. A kolik je? 11. Kráska. Babča ušlo, ale kráska pořád. A ségra doma na gauči, vy. Ský to udělal. A ségru máš na gauči, vy? Ano, běžím. Co? Já proč ty? Pivo. Co jiného bys tam mohl být, prosím tě? Po pivo, ale běžím. Já jsem si žádal avokádový džus. Jo. Fresh, vole, tady děláme normálně, vole. Já tady roste jak brambory z jabuka. Dám se. Vypadá! Píku! To si děláš srandu, ne? Děláš prdě, ty bušte! Opatrně, vole, ty urážky, opatrně určitě. Ne, rozokřítej, co na tělo. Má rád to pivíčko. Mírněte to, vole, mírněte to. Má to pivíčko rád jako ty, vole. Jestli no tak, že si dám ještě jedno. Ale tak jsi si krát více, vole. Nevadí, on už má nějaký roky, kluci, vole. On se tomu věnoval závodně, vole. Kdy jsi? Předuš to tak, co to bylo? Znova, předuš to tak, teda ruce ty moši, to nemůže nic být. Zádu to jo, ale jsi ty. By to překopné, to nemůže nic nebo. Když to nejsou prasáci na ty půlčaky, to nevadí dobře. Ne, tak přerušený, jo. Ale ne, ty dobyčány, to bylo dobře běhlo, se jim o tom nepsal, ty moši, jsem na straně vždycky, jak se vidí. No, ale to, vole. Znovu. Byl blízko. Teď to udělám, vole. Předtím, když kopal, no, to ještě nepřesně, vole. To píči. Před chvíli stojí 4 metry, vole. Takže má kolik, vole, 40 cm, vole, no. A to nekápeš, spůlku kope, ty vole. A teď. To můžeš se rozčílit. Můžeš se řekni, běž dál, ty vole. To je hodně 13 metrů, vole. To je 15 teď, ty vole. Ahoj, ahoj, ahoj. Hezky. Dobrý, dobrý. Ty máš ty tvý točeňáky, ty vole, se chcem kumovit těch balonů. Ty vole, škoda, že to neprošlo, ty vole, to by bylo pěkný, ty kráso. To je, kde je záloha? Hezky! Běž! Přehoďoval! Jako dobrý, ale kdyby to dal sem, kdyby to dal sem. Kdyby ho viděl, že je venku na malém, tak ho přehodím po pohodě. To naznačí, že přijíš a pak to tam. No, by to bylo prdělé. To je Brazíl, ale úplná, ty vole. Jako nechápu, proč do toho jde takhle. Jako. Když to hlavou zpědem, vole, tak to se otočí a dá patičku, která neví, že skončí. Když svítí slučko, co děláš, čemu, ty vole? Ale co on dělá, pitomec, furt tam má tu ruku, kde svítí, vole, to blbne, vole. Protože nevidí, ne, ty vole. Když už je nadspanej, vole, do prdele, vole. Ty blbej, vole. Ano. To je hovno tady, ty vole. Trefí vás balón. To tady mrdám, vole. Ještě tam odsaď. Prdol, tam někdo nakouří, vole. Tak, Bělová! Bělová, Bělová je u kamery, musíte to podat. Děkuju vám, to je servis. Přesně, nerušit. Já jsem tam měl taky jedno. A ještě dřív než Bělová, vole. To nevadí, ale. To červený, vole, z toho, to on air. Bělová natáčí, ten potřebuje do dvě baterky, vole.
Je dobrý si sundat i tu krytku za předu. Ale ono ti to upozorní, nejde. No, dobrý, no, ale myslím, ono ti to upozorní, že na té televizi se vidíš, tak ty asi něco špatně. Hezkej dlouhej. Podrž to. Otoč to. Zmotoč. Vole, zamysl ty vole. Dobrý rohy. Vojta jí měl vzít ty vole z otočky. O to nekával Vojta, ale kdyby jí vzal Vojta z otočky. To byl taky těžký roh, to, to by to překopilo 10 metrů. První, první vingl, jo. Vojta, zkus to. První vingl. Já ti dám cigáro. On je malý. Já dvě. Oši, pojďte do golmana, pojďte. On je malý, on to nevěděl. Mezi si lidi to dej. Na první šibinici, prosím, by to zkusil. Go! Ty vole. Máme, pojď. Já dobrý balony kopet. Má dobrou lovečku. Ještě by to čo mít bol, on umí dobře pravačku. Jacka ještě je levý, praváka. Ty vole. Hezky! Ty vole. Hezky! Jo! Já ten třetí je dobrý. Ty vole, kůň, ale já to říkal. Ty to umím. To se mi nezdá, ty vole. Kůň zabojoval. Kůň se dobře nažíval. Dobrý seníčko si dal kucí, vole. Vidíte, jak to funguje koníčkové. Oves vlastně. A nebo dostal oves, vole, to by byl veselý rozprav. To je hodně, vole. Ne, bylo to hezký, ne? Hezký. O, jeden dál, jeden dál. Krása, ty vole. Ještě jeden. Teď pitáte. Vojta. A faul. To je jasný, ale to, ne, ale to po mně prostě, že ne. No. A to musel. Ne, no, Vojta o něm prostě věděl. A jenom prostě zažoval, skončil a servus. První kontakt. Že na to nebude opravdu dobrý. Je, no. Že mu to fakt rozhodčí zažerov. On prostě ví, jak na to. Takže ho viděl, on ho periferně už viděl, že proti běží. Já bych to pískal, tak mu to ani nefotil. Ale když, to vím, když jsme hrali futsal, tak tohle přesně Vojta, to si s tou byli pouli. Koně, hlava! On to jenom měl, on by se myslel na bolo. On měl by se tam přimotal, protože on to pavlil. Červenou. Dobrý den! Kecáš, no, byť kecá, vole, ne? Vy jste si červenou vrtí? Vy jste si červenou vrtí? Jasný, ale tak je to jinak nejde, když kecáte, hoši. Ale rozhodčí nemá jinou obranu, nenechá si nadávat. Tak. Tomu můžeme nadávat my, vole, no. A čurák. Ale ne na hřišti, vole. Ano. To vy. Máš keci od samého začátku, co se divíš, ty vole? No, já to ale... ten poslal, já jsem to necáhlasil, tak jo. Budeš mít teplou vodu, vole. Jo, ty vole, konina, ty vole, hezká, hezká, ty vole, nemoj, ty vole, rudo, vole. Oba dva tam byli. Dobře. Asi to mi málo, ne, ty vole. No, když vedeš 3-0, vole. Když vedeme 3-0, tak můžeš, rudo. Jsme kurvě, ty. Hoši, ale... Neuspějte, vole! Děkuji, už jdu! Děkuji! Vole, nic, dneska si... Ty vole, vidíš dneska... to, podruhý jsem byl na fotbalu, podruhý vyhrál vše, ty vole, mě to baví, ty dneska si za mě dobře postavu tu bránu, ty jsi sem nebyl, vole, prohnal jste na penalty, kůj, nezasraj, nezasraj, mě, vole. Další... Já jsem viděl, tam tu penalty jde, ty dole, ty píči. Další žlutá, vole. Co mi tam Frejda říkal, ne, máš dlouho. No, přesně, vole. A to je jedno penalty, to je zase šplavuňka, jak se buzí, je, vole. No, no. Penalty je buď, ale ne, to víme, vole. Penalty je buď, ale nebo, vole. Ty jsi se nebyl. Ale já úplně. Taky ne, ale když jsem měl ty video. Vytočet. To video. Frigo nedal, a já říkal, to je divný. Frigo nemůže na petle chodit. Ne, vůbec. Tak čau. Už já to nedávají na ty petle. Už je tady další konina. Jsem ti říkal 25 minut. No říkám 6.25. To známe konina, už to má na etý, vole. To je hlupý. Čau, Pepičku. Já tě ahoj. Jako psů. Čau.
Ale no, ale tak si to pobluhne, jak jedno. No dobře, ale tohle taky nebyl žádný vodofoul, nebači, vole. Píská totální píčovi. No, za keci se mu nedívej, necháš si nadávat, nebudu od malého. No to je dobře, jako tady to za keci, to je správný vod. Jinak neudržíš, neudržíš na hřišti, vole. Tak si máš dát pořádek na hřišti, vole, ne? Hned rup, rup, rup. Opovač, no, říkám, co jsi udělal? To udělal? On byl červenou a nás dár, vole. Kaný keci, jak z jedné strany, tak z druhé strany. Ale buď ten dokopne, nebo to překopne, vole. Aby. A to je za pocenací, vole. Jdeme! No, ale platí jako to. Tebe si to píči. Oni mám si židle, pojď ke mně, ty kuky. Ty vole. Dubíš zase na to, jak když se mu rozumíš. Ty si to podvěděl. No, nemohu ježdět, ale jdu s tím telefonem, ty vole. Jseš házelý, vypáří zase, ty vole. Já nic neříkám, vole. Já jsem ticho, on nevypadl, vole. Jo, určitě. Blážeš to tam dobře, děkuji, vole. Ondro, ty musíš jít proti míči, vole, ty kokote. Škoda, škoda. Ale to bylo těžký dát to poladně takhle, ty vole. Stočený balon, kdyby otočil do hřiště, ale on kopnul blbě. Šajtli zase, on byl barom. Zase šajtlina a to je na hovno. To je už poslední, vole. Je tam hořeli v tým obraně, vole. To je skurý hýval, další hýval. Tak hlavně na 10, jo. Ty vole. Jo, víc jsem asi v 10. Hezky Keňa, vole. Řeši. Chtěl mu to připravit hezky. A měl to, teď to měl podložit, ale kouk. Ten se bolí, ty vole. Ne, ne, chtěl mu to hezky přiťuknout. Ale měl to podložit, aby mu ten oplíknout. Nevám mě to podložit, vole. No jako kdyby dal tu hlavičku tvrdší. Tak úplně Lucius, no. Ale dobře je to zkoušený, víš, děkuji. Zase je dobře je to zkoušený. Beru 3-0, tak si něco, zase něco novýho, vole. Díky! Sky! To lepí, děkuji, to je jste rozebrali, ty vole, to je... No měl jsi to trefit líp. Škoda, že to bylo tak nad, ty vole. Říkám, měl to trefit líp, to bych se popcal. Měl tam na to kýho to padáčka, víš, že mu to nesedlo. Ty jsi dal vlastně nějaké, byl to pěkný goleček. Tak jenom líp, no. Ne, nevadí, prej. Jsem to chtěl prej upálit, ale že to upálí stylem, že stůl zabrám, to je jako neuvěřitelné. To nevíš, jak ti to sebne, protože na to nepřemýšlím. Koně, hlavou, pojď! Ať ti to, když to náhodou sebe, měl čas, vole, do autu, kam to náhodou sebe, tak si spadl. Ty vole. Ještě branka zraněný pomalu. To je toho tohle řečená, vole. Na měšínku! No, když to říkám. To říkám, vole. Zkus to! Jo, ty vole, proč to neskusil? Jo, Vojta, vole, ano. Oni ne, oni ty vole, Větnamci. To musí mrdat, vole. Pojďte zpátky, ale. Nebojte se jenom popřel, ty vole, kurva. Hezky Zavi máme. Asi pojď si pro tu nulu Zavi. Vždycky doma to je. Ne, budu muset. Vždycky, vole, to musí, vole, to musí. Zada, zada! Bramrda, Blajič! Tam se tam byla teč, vole, nebyla. Mu nesedlo. To měl zrovna levačku. Začalo mu to vytvořit, tam se ne. Jo, já myslím, že dáme ještě dva góly. No, kde jsem ti, když je takhle budu rozebírat hezky, vole. Vidíš, že to není vyhle šamáčí, jo. Říkám, že už mu to vylepí na nohu, vole. To jsou dobrý. Uděláme to. Dobře to udělal, co děláš, děku, ty vole, kam, vole, tam nikdo nebyl, ty vole, teď tam te brzo hráči, vole, podržel balón, vole, super. To bylo vidět. Bylo to volkatý, vole,
Za Michu pocelám! Tak? Není tam, není tam. Nebyl tam. Nebyl. Když to smrdí offsidem, tak to musíš dát do prdele tu kameru, ten kurva. Jsem ti to říkal dvakrát. No. Třeba na nás, vole. Tady je to úplně jedno, vole, co to tady točím. No, jo, nebylo. Ne, no. Tam dá ty mladý taky už. Trevi tohle první. Hlava, koně, pojď! Já bych to bylo znát. Kriva! Jo! Samuel. Podruhý se do toho položil hlavičkou, vole, nebo rybičkou, vole. Dvakrát rybička, dva góly, vole. To je hlavička, ty vole! Jura, snažíš se, vole. Baterky asi. Ty vole, baterky ty vole. No, tak to běž mačkat tam přímo na tabuli, ty vole. Nevadí, máte spray, máte červený spray. Bílej, co ti, jo. Tady neukazuje to. Když tomu blíž možná. Vemte červený spray, přestříkáme to na vitamíní písmeno. Občerstvení. No tak teď už bych to asi nehročil. Že může? Už je klientů, co zmáčku. Nemám, vole, to nefunguje. Vyndej ty baterky a kousy do ní, ne ty vole. Přejetě. Neznáte ty vole, ty soudružský vole v sféry, vole. Takže jsme to dělali za to. Ale prostě brzy po zemu, vole. Jsi měl Walkman, jak jsi zlomil dvě baterky a hrál ještě půl hodin. To bylo vyzkoušený. Já si brzy dneska po zemu, vole. Taky funguje. Nebo nikdy ty baterky opravdu potřebuje koupit. Inženě, ty ty svině, vole. Nebo to jsou ty vole. Tady ty vole. Vždycky vole. Ty vole, zřeby píči, vole. Musí ho opadnout. Se vždycky do ní dělá ranu, ale pak když to přehnal, tak mu tam ještě na 20 svině. Bambu na plac! 4-2 tam přijde, vole. Same, ty jsi střelec, ty vole! To střelec, ty vole, hlavně hlavičkář, ty vole! Samých dvě rybičky, dva góly, ty vole! Jednu, vole, patíš, vole, metr, vole. Jak dáš hat-trick, vole, tak máme co chlastat. Jo, děkuju. Zdenku, neser mě z tou ruku, já ti urazím, ty ovary. Drž hovu, ani se ti nesmí. Je fakt, jak si sloním to sluníčko. No. A který ty, vole? Já nevím. On je ožralý jak svině, to říkám vůl, vole. Osíním, teď už si jim měsíš, ty vole, ne sluníčko, ty vole. Ale je, jestli to došlo. Ne, je tam. Pošlu ti na oči, vole, aby ti dal na dálku brýle, vole. Vidíš hovno, když si brýle. Oči, blbečkové, až budete mít tolik já, tak se taky bude zakoukat. Já budu daleko let, vole. Ty cucák se tam ozval. Já si tolik jár nebo tolik piv, ty vole. No jo, oči. Pojďu! Když se našlo tě, jo. No, oni ho ne. Pojď, Feri, pojď, Feri! Pojď! Pojď! To je voda, vole! Ještě, pojď! Smrdí, jo. Ne, už je. Jenom někdy, jo. Ne, moc často, ale to je to čas. Skvělý stotu, pár hezký, vole. Tak doufám, že je to vyhlazený. Ne, to bylo minulé tím. Klidu, kuci. Hezký. Se necháš, vole, na brzda, vole. To se smutočit, vole. Ondra, vole, to se dalo čekat, ne? Ne, Vytáhněte to! Pojď! Nechtěj góla, ty vole, přihrámej! Proč se nahrál, ty vole, teď se to jako napochopil, co to bylo. A ty pomohl bys, no. Kedy, vytáhněte to! Kde se ti, vole, nebuďte zhalený, vole. Já jsem měli zakáhnul, vole, tam máme. Sám!
Tome, ty vole, Tome, vole. To bylo vidět, ty vole. Podle mojí době přesně, no, si však na balonu. No tam nesvítí ta svině žárovka, vole. No. Ty vole, vidíš, to nesvítí ze mnou, vole. Co to dobrý. Pojď to vytáhnout, tak koupám na to, ale pravdě ty vole chvíli, vole. A já to musím dělat taky. Tam nedokopneš, ty vole. No. Ne, neví, co si pojde, no. Ještě jedno. Neboj se. Ty Vojta, vole. Furt doma. Nebo no, vole. To se dělo, ale ty vole. Amazej! Pojď, pojď! Máme! Máme! Ten potřebuje na ledačku, ten nepotřebuje na ledačku. Hoď to do brány, jděte všichni tam. Vojto, byš za bránu. Zame, pojď na třetí rybičku. Ty vole. Já se otočil a nůžkal toho středního, vole. Já zkušel. Tohle chtělo dobrou citovku, jo. Tohle bylo blízko, vole. A on taky, vole. Tě to nafoukli, co řešíte, ty vole. Stejně to neukupnete, ty vole, to bude stejný, vole, taky jsou hocové. Tam mají 10 balónů, až kontroluje, jaké druhé nějaké... Chcete gumáka, vole, co jste nebo co, vole? No nemáš rohlíkvej, tak si tě nechci. Hezky, koně. Vadí, dej kořalku, vole. Naši milovolky. Oni sežerou všechno, jaký naše zapiško, naše zapiško, ty dva, ty... Dlouho čeká, ty vole, hezky, zavý, přehle, přehle. Skejťukec, Trevoro! Trevoro! Jáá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 
vůbec neviděl, vole. Přesně, vole, tedy, vole, to má škoda. Jino, Gomana, on neví, co s tím. Ale hezky si to strkají, ten, vole, tak to... Tohle to bylo sám, vole. A možná taky toho ty čuráku a moc, vole. Je to vidět, přesně, je vidět, že to jenom, přesně. Je? Je o sobě vědí, ty vole, ťukaj si to. Jak uděláš batru? Ale dva trovolníky. To bylo s těma skorotícema, říkám. Udělejte si dva trovolníky. A ty nevěděli vůbec, co mají. Ale oni furt běhali, vole, oni je přebíhali. Oni si udělali dva trovolníky a skorotíce půjde zádu, jak se dostaneš v bráně. Ještě potřebuje potrénovat Segy, protože pokaždý, když zavizařuje nech, tak on to odkop. No, ale Segy je beran, vole. Neprdeli. Segy je prdeli, no. Segy to je beran, vole, kde vidí balon, tak rozkaz zjel, jasně. Vzí to i z nohou, vole. I z nohou, vole. Jak je tam hráta, tak můj uraž prej, vole. Se ze mě neprojde ani noha, vole. Ale pojďme rádi, že tam Segy je. Jo, to je. Zkušel jsem si ho oblídat. Něco, tak jasný, no. Říkám, co děláš, tyhle, říkám, tak mi taky zmrdej, byl lidi, vole, no, co jako, vole, no to posadeš, no. Včera mě viděli v hospodě, teď jsem posral centr, no. Pusí, boj, to prosím, nepusíš, vole, jsi normální. Dobrý, ale tam dostane, nebo, vole. Můžete bude, ale jdi ty. Já chci jí pustit, vole. Jakože on ťuknul, jo? No. Já nevím, co tam. Co hraješ, ty vole, piči, za švesky tady, ty vole. Kurva. Kurva.
15 minut ještě. No, po zastavení, jako. Děkuji. Kdyby to bylo 18. Nebo to jestli bude nastavovat, no to stavu víc. No, jasně. No. Za tu červenou, jo? 3 minuty. O, nemusí, to je dneska. Nemusí, když to jo, tak to nemá cenu. To je pravda. Nechceš jinak to na to se ptáš Elišky nebo Míši? Hezky, zasekej ty vole. Hezky vole, to bylo pěkný vole. Tohle to bylo hezký. Zase hezký balón, to je ona. Krása vole, to je ona vole, dělejte si šašky vole do prdele. Mařej! Hezky ty vole, šš. Pozdě zvedne hlavu vole, tenku. Je tu vole. Moc to podebilo. No levačka, no zase, měl to na špatnou nohu, no. Ale to musí umět ty vole, levou, pravou ty vole. Jo, no, od kdy ty vole. Vyšívat se můžeš naučit vole, levou, no, vole. To se vole končil, ale, vole. Ale nekoupat vole. Petr, ve svých kluky musíš znát, ty nemůžu. Tak to bylo podle sebe, vole. Tak já jsem se něco naděl. Já už jsem úplně ty vole, nesmí pomoci. To je jako já, když jsem koblil něčeho pravačkou, prostě leváci jsou úplně tak to bylo v prvnou. No, to jsou vždycky vyhvízdavce. Tak tam mají dopravu na obírání, to je píče. Tak když jsem viděl Foxe, praváka, a vole, kolik nám vypálil levou ze 30 metrů. A já ne, já mám ruce, ruce v pohodě, ale nohy, píče. Ruce můžu dělat pravou, levou, i mi to jedno, jsem tím přehovoval. Ale nohy, jako říkáš, dopraví, to jsem se přerazil od toho hlátu, ale jsem mu úplně píči, vole. Cože, říkám, no nic, byla pravá, no. Ale hokej, tak jak jsem na hokej, nebyla na mojí stranu mohla, že si zlomil hokej, když ti dali pravačku. Jo, na hokej jsem prdeli taky, jedině pravá. Ale fotbal mi nevadil levá. Mě právě, že ne, pravá levá mi nevadilo na hokej. Ale se na fotbal. Ale s nohama píči, úplně. Zde tu nohu jsem si úplně přerazil. Ještě na fotbal, ale ještě jsem levou, pravou, bylo mi to jedno. A mám to i na lžích, vole, že na tu pravou stranu, vole, mým tlačím, vole. Ale zase na přešlapování mi to nevadilo, pravá levá. No vidíš, ale že se vole po smyslí dětí. Já taky. Dvakrát zlomená holeň a končil jsem. Já nebyl zlomený, no vole. Já jsem měl jenom bouli začal jako kreten, vole. Ale já už jsem to ty vole, teď jsem to... Naposledy jsem to cítil už, vole, už jsi tady čurák. No už nejsi malý, vole. Ty nohy, ty máte úplně jiný pohyb, ty pičo, a měl ty hnáty, vole. A bolej kolena, ale... Kdyby tam nebyl ten virpl, kdyby tam nebyl toho hotelu ten virpl, tak jsem druhý den nebyl, a jsem to pecky, krále. Já jsem si s tím kmečil, že ty vole, jsem se zvednul, ty vole, říkám, co je, ty vole. Víš, ale vole, úplně vole, úplně by mrazili hnáty a říkám, ty piče, rozdaru mozkovku, ty vole. Tady se na to nedo, vole, nedo. Zemlu, ty vole, prostě ne, vole. Jo, pocát! Je to! Jo! Zastavil si to, není tam podpíchat. Nazár, není tam spěchat. Vidíš to? To bylo hezký. Teď ukázal zkušenost Vítkom, už vyzrál, vole. Našel si jeho pěkně. No ale už vyzrál. Už si počkal, vole, zastavím si balón. Pocem, kam jdeš, vole. Měl čas? No, jasně. Fakt měl čas. To. Ještě jeden, jasně. To asi ne. Stihne. Máme ještě 10 minut. Určitě. 10 minut určitě. Ten už končí, ten na to sere. To stále bude hoši. Lajoš a babu, kurva piča drát, vole. Jo, ty vole, Lajoš, pojď, ty vole, letím. Letím, jdeme, vole, dneska se požerem ty krabi, jak psi, vole. Pojď mi šupáku, zaber, vole. Tam rozběhám, ty vole. Ty růžový kobačky. Na Lišku. Jo, to je to. Ale vím, dáváme to se, že jo. Moc se dělá bambule, nebo někdo. Bambule, jo, to vůbec je. Pojď, pojď, dáš!
Vojta to dostal do čela. A teď to Vojta dostal do čela, to měl kliku. Kdyby to bylo na hubu, tak se lehnu. Ty vole, fauly, fakt, jo? Kuuuň! Jo to fauly, ale. Ty vole, Lautaro! Pičo, chci vidět dušky! Lajky! Lajky, pičo, vole, babu! Vojto, šajtle, vole! Já, oje, když ono je těžký, když to kope Vojta, no, ty vole, to bych se ani nenabíhal, ty vole. Ty s těma slavistama do prdele, když se takhle to si zpoce ukázali, vole. Je jedno, kdo dneska kupou Petrovice, vole, když s těma slavistama do prdele, vole. Frido, je to z první, vole. Hezký, no, vole, zkušenost přesně pohoda, vole. Taky klid, vole, na tom balonu, klid. Pičo, se nám takový hodno. Se nám takový hodno, ten kůže. Pojď, babule! No! Lajky, kurva! Ale dvojka, vole. Nech je, vole. Aro je super, že tam dá, vole. Přesně, jo, to je základ, vole. Prostě, když budu běhat, vole. Nebo oni vůbec vidět. Mají srdce Petrovický, to stačí, ty vole. Když už jsou tady, ty vole, kurva, když se nehrou. Jo, tak jo. Oni se taky z toho vykopou, vole. Zčero. Držu, vole. Zčero. Ty se nevykopec už ničeho, z tým opice určitě, vole. Až ráno, vole. Ty blbé, ty blbé, vole, žlajkina, už nedělá, neuděláš formalistu. Já nechci keci, vole, prděláš. Sam by to tam střílel na kluky, no. No jo, ale pirát jsme si nepotykali, víš, stejnou. Ty Vojta. Je ono. Ne, nemám hodno, otače to. Ne, Vojta. Náš balón. Já se taky zkusím vychovat, ne? Vojta, a někdo mu tam se běhne, to bylo tak koně, koně, ty vole. Jo, za taky se rád, jo. Hezky, ty vole, tam. To je dobrý, divelé, bytulá. Jdi do něj! Šel možná do kabině. Pauli! Tady není plehy. Já si kouknu dolů. Je dole. Předí. To může. Plehy. Tady je. Tady je. Mazej! Pojď Lautaro, vole! Zaberne! Ty by mohl vytáhnout ty mezi nohama jenom zpátky, vole. No? No by kdyby nezbrzdil, tak... A on by vole, že máme do garáže, vole, se podívat, vole. Ty moc nakládáš ty hospodě, ty kokote, vole. Je to šupák, no? Nebo šupáček, takhle, no? Prostě nemá na toho šupáka, aby povýšel. To je lepý, jo, co je to, ty vole. Může se narodit další fotr, ty vole. Myslím, že se hodně vidět, ty vole.
vždycky je nějaký křemen, ty vole, tak chcete na to, ale ty vole, já tím tak sežrat, ty jsi do toho tak nikdy v životě nekopla, ty koko, ty vole. Máš záza, ale nedomu, jo? Ty jsi akorát běhal po place a říkal, že ti rychlá tuška, vole, tak se na to vysvěl. Blbe, to byly prachy pro tebe, ty koko, ty vole. Dobře, dobře. Boj, bubule! Ne, to bylo si. Byl to si. Zakončí, vole. Byl. To nevadí, ale buď si může, ne, vole. Byl to offside. Tak to takhle. A on tam byl snad jenom Bambul, který se zatím fakt vydal jako brutálně. Tam byly ještě dva, který mohli běžet jako... Už nemůžou. No takhle, oni běželi, ale... S těma malýma klukama, já tam běhne jak čáry kukové, ty pičo, ano, tam můžu vůbec. No, vidíš, že to bez bylo. Jo. Ale na čo tam? Ne, ne, ne. Ty pojď pila. Pojď pila. To Kenia tam zadřel jako hodně, ty krávo, jako pro ně. Kenia, ty jsi upila, ty vole! Králičku, výborně, králičku! Králičte, to je štýlka jak svině, si vole! Takhle proti třem hráčům, ty vole, co si tam hodil? Takový prděl, ty vole, stejně to nahrá ještě zpátky, tak si chcípáš, vole. Mám přehled, já mám přehled. To je pilník, ty vole, to je pilník, vole, prostě. Prostě mám přehled, vole. Pro sebe, pojď Leníčku, posun Vojtu! Nechce na gól, sám. Vojta! Hoď! Posun mi! Vojto! Dobře! Já už to viděl v kase, ty vole, jako z kuchy přes koze. Mohl si být slavnej, ty vole! Vojto, krásnej malou! Mohl si být slavnej. To neumíš, ty vole! Teď je mačkej, ty vole. Já tam byl dobrý, jo. Vole, ale na pěknou akci udělal. Ale teď je mačkej pěkně, ty vole. Oni nahrával pěkně. Ale oni jsou, vole, co? Chvíli do konce, ale pár minut, viď, vole. To je koně na dálnu, jste přenáklad. Vstáváš 5-0, vole. Vojta, pojď, pojď! Už tě nebaví, no. Sukasa Mikasa, příště musíme přijet s Ačkem, bej, vole. Příště přijeme na Ačko, vole, pojď, já jsem. Ne, my byli s Ačkem. Vojí nás tam doma nakupou. Ne, my na Ačko, vojí nás tam doma nakupou, vole. Svině, bej, vole. Černý, vole. Třeba taky ne, vole. No, no, nasadíme starou gardu a rozjedeme. Tak tady to nechci. Tak to nechci. Tak to nechci. Hezky. Pojď, pojď! Hezky, hezky, starý Bambul to bude mít drahý, ta svině, ty vole. Starý Bambul prej, vole. Ten tady ještě není, vole. A jsou pěkné prděli, možná gola proti skoro tisíc, já ještě nejdu. Jak to, že tady není, ty vole, skála? Já vždycky nikdy nevím, co slyším a Polsku. Jo, oni vlastně jeli do toho Polska. Já, oni jsou v těch růžových trička. Petrovicí u Termi. Jo, Petrovice! Jo, oni mají nějaký to, jo, nějaký to. Všechny Petrovice jsou ještě, jo, asi jich jsou dobré, jo. Dejte jí napít, vole, do prdele. Už to vstává. Jde pivo, jste mi dal zelenou, vole. Jde pivo, vole. Už je, no, zelenou nechtělo, no. Zelená jí nejde, vole, to dehydruje. To je úplně dobrý. To není úplně dobrý. Dostal do masy. Jo. Mě jdu, vole. Pojď se jdi. Tak ještě jeden. O, ty vole, už jsem dobrý, vole. Vše do pět, ne? Šest. To začí už ne, vole. Jo, děláme dobrý doby do tabulky. Ty vole, dobrý skoky do tabulky, ty vole. Pičo, to je skoro jak kráva už, ty vole. Ještě na to musím. No, tak se já to domenil. No, ale to vlastně, no, tak není to špatný. Ty jsi já dobrý, vole, ty velmi dobrý, ty vole. Máš bod. Přivezeš bod zvenku. Červená! Přivezeš bod zvenku, dobrý, vole. Ne, ne, dobrý jako venku. Jako, to čumím, že to zakop.
taky, vole. Máš křeč nebo jsi zvolenou? Křeč, no. Má křeč, vole. Už to dobře, vole. To jsou ty přestávky, ty hajzle. Abych viděl, to se kytaj, běžel s tím míčem dál, mám piče, vole, simulanta, ty vole. To je prdeli, vole. A my nepotřebujeme zdržovat se, když stávají, vole. Ne, ale jo, ty vole, ten pajda, dobře, jo, ty vole. Jsi bolí, vole. Nebo no, nechceš jako pak práci no, třeba první 30 minut, střídat, pak tam chvíli sedět, nehybej se a pak znovu... Jo, on byl vykupat, ty bys jim to jasný, jo. Druhý půjde nehrál na začátku, no. Prostě, vole, prostě to pak, to je pak hnoj, jo, ty vole, to nechceš. Dobrý! Ty vole, druhá nula, doma dvakrát 6-0, ty vole, dobrý. Dobrá perla, ty vole. Nedobytný stadion. Co to se rozjíždí? Říkám, jak hráli se Skoroticama, říkám, hraju doma, musím jít na zápas, vole, a my jsme vyhráli zase, vole. Smolničky, vole, za mě nechoděj, vole. Oni na přijedeš na druhý poločas, jsem říkal, jak je to dobrý, vole. Vidíte černá, vole. Já brdel, ty kukuješ. Ale já nevlázdím, ty kukuješ. Ještě jsme dneska vyhráli, kukkerli, vole. To máš dobré. Se bolí, nebo zej, ty vole. Píčal jsem se, že máš jedin dres, ty vole. Máte plický, ty vole. No, chceš jít, asi zapadne svoje pyžamo, vole. To je to samé, jako kdyby měl tremické, vole. Ne, vole. Když se dělej, jsi neptal, vole. Hlášeno. Ale otravuj. Ty vole, máme maskota, vole. Je to maskota. To je pana, když má, vole, maskota, vole. Vypadá, no. Petrovický, vole. Má Bulls dres, ne? Má ne, bez basketa své. Kdo je Bulls, vole? To nevím, jestli tady to je Bulls. Bulls, ne? Ty další blbečkové, vole. Počkej, já ti udělám kšilt, abys na ně viděl. Ale tam šli další. Víš, jich je 8, ty vole. Rámci zachování stavu, já si počet tvůj zapotvář. Vrátil pak. Jo. No, jmenuje se Navrátil. Tam se rozběl. No, nevadí, no. Tak přijdem častěji. Třeba. To nevadí. Doufám, že jsi přijel na koloběžce, protože já jsem těšil na karty, ty šupáku. Vole, Sergi, vole, už dlouho s někým nehrál karty, jestli si na fotbal. A teď se tady mádí, jim to svině, ty vole. Ty máš vlastně červenou kasínu, ty vole, tak mě má co hrát, vole. Co máš, vole? Tam nesmí, ty vole.